Nazdar, psychopati. Máme morning, opět deštivo. Jako kdyby Meissneros večer. No nicméně měl jsem zas x zmeškaných hovorů a SMS-ek od vaginální veselce, od paleťáka. Vodku, za chvíli. Vodku, energy, pozváničky. Nicméně to tady mám. Myslím, to už připraveno od včera. Mám tam ještě nějaké vajnosáky. Klidně to dám. Můžu říct, že i Monča přispěla na objasnění, co se tam stalo tím, jak tam dělala rozruch a tak dále, a tak dále. Možná i zahrála i Betce tím na nervy. Nicméně to jsem se tady včera dozvěděl. Pak jsem to poslouchal, ten zvuk je jako když jdu, tak to tam je jako chrastí, ale to je kurva. Takže naložím Betku, jedeme. Hodím tady rovnou jako na hlavní, že jo, na Krimošku. Pojezdu asi večerku nebo na výslech a pak uvidíme, kdo si tam se vezme nebo co se z toho bude dál dít, jo. Stalo se tady něco špatného, nejsem, abych to mohl posoudit, nějaký jako klasifikace toho trestňáku. Jak se to bude posuzovat. Doufám, tady bude. A vidí, co se dělá. Na to poslední jsem dneska asi v 5 hodin, takže... Čuky čuk. Vezu. Vezu vodku. No. Co je to piče? Co? Vezu vodku. No, psala SMS-ku už ve 4 v 5. Kdo tady spí? Nebo co jsi říkala? Chudák, ty jo. Kdo tady spí? Spí. Ivetka je tady. Ona piča. Já za Ivetkou. Ona kurva. Ty jsi za Ivetku, tak na mě sereš? My dneska něco spolu máme. Musíme se řešit. Jo, musíme to řešit. Já bych na policajti. Jo. Hlad, víš. Musíme řešit. Já i teďka dělám, že bylo tak. Co? A kolik hodin? Abo máš cigarety, abo co? Nemám, za cigarety už no, nemám. No a ty to vezeš zpátky? Abo může jít s váma? Ne, s náma nemůžeš jít. To tam bude nejméně dlouho. Kam na policajti? Jdeme, no. Jo, prostě musíme to řešit. Musíme to řešit. Ne, ona už nepije. Jo, ona už je napitá. Já pít nechci. Ivetka nebude nic pít. Já ne. Nemůže mi spít na výslechu, Mončo, víš, nezlob se. Nemůže tam nic spít. Víš, jak to chodí, že na výslechu nesmíš být, nesmíš být. Tak víš, o to se už jedná, už ti to řekla Ivetka. Ale nech řekni pravdu, dovezeš jí na zpátek. Ale já jsem takový otrvý. Ona tam bude... Vrátíš se na zpátek? Jo, ale nevím, ale prosím tě, jestli tam bude hodinu, dvě, já půjdu domů a ty mě pak se domluvíme. Jestli sem dopravíš sama, nebo jestli mi někdo prozvoní, že nemáš telefon. Já nemám jinak ponoční, tak já se dopravím sama. Nespravedlím, jsem si unavený. Jo. Ona jde nespravedlím. Jo, tak až sem dopraví, tak já sem přijedu, ty mi dáš vědět a přivezu vám něco, já nevím, cigarety, IBC a... Ale nic si nebudu vypovat. Jo, já jsem se byl, jako tady mám prachu. Tak se vrátíš? Jo, mám tady něco. Nevadí. To nevadí. Cože? To nevadí. Tak já řeknu policajtu, jenom prostě svoje... Aleši, pokud. Jak jmenu no. A rodní číslo a toto. No. My jsme jednou jestli, Betko, jak to uděláme. Jo? Jo? Já se potom vám vrátím. Nebo tam, jo? Hej! Když... Komu říkáš, kurvo? My se domluvíme, my se domluvíme. Pro Meissnera udělej to, jo? Takhle, já jsem ještě jako neříkal. Ty jsi si to říkala, o co se jedná? Nebo jsi to nastínila? Monče, teď to nahrávám. Ne, já jsem tam nikomu neřekla. Jo. Jsem ti slíbila, že to nikomu neřeknu. Mončo, my se pak domluvíme, že když jsem třeba přijde, že mě prozvonil, já jsem pak přijedu, koupím vám cigarety a tak dále, protože to dneska se musí... Co? Ale já nevím, víš, jak to chodí, může to být hodinu, může to být dvě. To mi neovlivníme. Co? No. Zase. Ale... Ty píčo je na Slovensku, jako píčo Díky,
Díky IBC. Udělej za mě, víš co, bylo za pravdu. A pro Meissnera se udělej. Udělá to. Udělá to. Uděláš to? Děkuji. Udělá to. Ano. Tak se vrátím zpátky. Jo. Uděláme všechno, Mončo, tak aby byl viník potrestán. Nicméně... Já jsem stejně skoro vůbec nespala. No. Spala tak já jsem byl taky vyřízený, měl jsem toho action a já si myslím, že mám to palice a budu mít ještě snad, nevím jak. Já jsem ten pohled viděl hruze strašný, víš, když jsem přišel. A já jsem ho... No, to jak jsem mi říkal. Tak jsem viděl ten můj strašný pohled, ne? No, pohled viděl jsem Meissnera, že jo. Já jsem ho tam, otočil. Nicméně, můžeme teď už IBCko říct, že na policii tu verzi, jak to bylo? Ale to, že jsem ti to řekl až po 4 dnech. No. Za prvý to byla odvaha, jako svině. No. A za druhý jsem ti to chtěla říct hlavně soukromě. Ona prosila vlastně, no. Já vím, že nebyl to úplně vhodný vždycky moment, ale hlavní je, že jsi to řekla. Tak pojď si sednout. Roky dozadu. Do zadíčku běž, honem, dozadu. Pojď tady dopředu pojď. To tady, Roky jenom zařídil. Tak asi malinko jsi to. Připoutni se, tak. A já teda jsem nebyl včera, Ibetka mě řekla celou pravdu, která je... Ale lidi, mě to mrzí, že jsem dřív neřekla pravdu, ale prostě jsem se akorát bála. A každý člověk tak, normální to dokáže pochopit. Máš možnost se k tomu ještě vyjádřit, počkej, Montejo. Jak to teda bylo? Ale lidi, poslední 4 dny vidím Meissnera skoro všude, když je tma, všude ho vidím okolo stromech. A přísahám Bohu, je čas říct prostě konečně pravdu, co se doopravdy stalo. A Libros i ten druhý člověk. Georgios. Prostě musí být potrestáni za to, co udělali a je mi líto, že jsem prostě mlčela. Ale stejně Aleš věděl, že já stejně vím pravdu. Jak jeden Aleš, tak i druhý Aleš. A on mi to včera říkal, Ibet, ty stejně víš pravdu, tak to řekni prostě. Já jsem chtěla, ale chtěla jsem to říct nejdřív v soukromí, než na veřejnosti. A tak můžeš to teda ještě říct přesně, jak to tam proběhlo. A ty jsi to stejně věděl, že já vím prostě tu pravdu. Já na rozdíl od nich, já moc nepiju. Jak to bylo teda? Když tam seděla, všichni popíjeli. Ano, všichni takhle popíjeli. No, ale divný je, že ten fanoušek ti neodpovídá. Odpověděl ti už tomu ne. Vůbec. To bude další člověk, který ho budou muset policisté objevit, kdo to byl. Tam vlastně řekni všechno, co víš o něm a budou muset vyslechnout. Teď to nemusí říkat, to pak jim řekni jim. To není teď podstatný pro nás, jo. Tvoje svědectví je podstatný a pak se bude stiskat on a oni se budou také vyslýchat. Možná skončí na CPZC, teď jako nevím, jaký to bude stádiu a jak se to bude posuzovat, klasifikovat ten trestňák. Tak hele, kdyby se něco takového nestalo, tak bych asi 3 dny asi se ti nevyhýbala, ne? Jasně. Ne, že jsem se ti vyhýbala, jako, ale prostě za prvý Jirka je přes 2 dny pryč. Kdyby nic nevěděl, tak asi nikam neodejde, ne? Si se myslí. Já tak. Ne, kdybychom teda k tomu přišli, Meissner rozpil a on seděl na té židličce u toho. On z té židličky ale spadl. No, to spadl sám? Ano, on spadl sám, protože klasika, asi ruma prostě na ex půlku flašky. No. Klasika prostě. No. Ale vždycky se stalo to, že usnul někde, byl někde špinavý, jo, to se stalo, ale... Takže spal z židličky a co dál? Ten Giorgio ho odtáhnul, no. Giorgio ho odtáhl. Na to místo teda, no? Ano, na to místo, kde prostě je ten pomník.
takový domček. No. A to přitáhlo a překryl ho plach, to jsem nepochopila proč, na 30 stupněch. Kde budu nalout ten rum do pusy? Kdo a kde? Nejbora jsme to nalili. A kde? V jakém místě? Tam, kde by měl tu hlavu, tak mu ji nalil. Já vím, ale jako tam, kde ležel poprvé, nebo až když ho otáhl Georgios? Až tam, kde ho otáhl tam Georgios. Takže mu nalil a dál. Potom, co mu to nalil? Tam na něj asi kopali do něj a udělali prostě to, co mu udělali. A teď ten moment, když mu to nalil, tak on se začal jako dusit, dávit? Jo. Zvracet, jo? Ano. Se začal prostě... A oni se na něj dívali, jak umírá? Ano. A ještě do něj kopali? Ano. Ale já se fakt omlouvám, abych jsem neřekla dřív pravdu. Já teď jsem z toho úplně na zračku. Od té doby, co jsem ti řekla pravdu, tak se z toho prostě prdele. Já jsem moje majstra znal 5 let. Já vím, dost, takže let, teď, prostě to pomáhal říkáš, jsem mu strašně. Ty skurvenci, co... Který ty sponzoruješ, který těm pomáháš. Já, ale vidíš, já i Betko vím a říkám to lidem, že to je největší odpad, ať prostě sami za nima nechoděj, že jsou to kriminálníci a jsou brutálně nebezpeční. Teď aspoň vidíte slovo brutální, nebezpeční, co znamená. Dokážu tam zabít člověka. Že to zřejmě bude posouzený jako asi zabití. Já teď nevím, já teď nejsem, víš co. Bude to posouzený jako vražda. I to je možné. I to je možné, i Betko, já nejsem právník, ale když někoho utopíš. Já mám nevlastního bráchu, právníka a i další nevlastní brácha je u kriminálky, takže já tohle všechny případy znám. Mě akorát tohle seré lidi, sorry, že jsem neřekla dřív pravdu, ale... Když člověk někomu vyhrožuje, tak báli byste se? Já si myslím, že jo. Když ještě je člověk holka, tak si myslím, že jo. Tak se mi prosím, nedivte a nesuďte. Ale měla jsem odvahu říct pravdu, i když po 4 dnech, ale trápilo mě to, to přísahám Bohu. Já jsem se tím nevyhýbala, já jsem tím chtěla dřív říct pravdu, ale prostě jsem neviděla jak. Nevadí, hlavně jsi to řekla teď. Hlavně, že jsem řekla, pravdu, prostě. Kdyby se nevrátí, ale kdyby jsi to neřekla, tak ono by jim to prošlo. Ale nikdo... Ono by jim to prošlo, chápeš, že by jim to prošlo. Kdyby jsi to neřekla, ty jsi byl hlavní člověk, tak by jim to prošlo. Normálně by jsi to vyvázli, Betko. Protože oni se tam shodli na nějaký výpovědi. Ale bys někdy koupit nějaký pití. Jo. A nebo nechceš, že by chtěla prachy a pak, že bys to... Já se hlavně chci dát cígo, aspoň před tím jako... Máš cígo? Nemám právě, Monika mi je všechny vykouřila, já jsem z toho měla 5 cigaret, ona mi je všechny vzala. Jo, ale počkej, mi to... Ty mám prachu, ty vole, protože já jsem teď... Jsem na kartu, musím kupovat jedině. Že si koupit jenom pití a cígo, ale nic jiného já nechci. Před tím výslechem jako teda. A 115 Kč tady mám, pak musím jít kartou. To stačí jenom, nějakou většinou limonádu chci, jenom nic. Nebudu někde do nějakého kaufíče zaplatit, ale chápat kartou. Jestli to stačí tohle. To je jedno, hele. To je jedno. Na cíga a na to by měl ho dát. Ať nemusím to, víš, vybírat z karty. Prosím tě, můžete o ten poprosit. Koho? Jo, jasně, že jo, ale jestli teda půjdeme... Protože ona asi od 3 hodin ráno do mě chtěla lejt... víno, já říkám, já to nepiju tyhle ty sračky, když tak. Říkám, já nic nechci, já ráno musím vstávat. Jdeš na výslech, to je, není teď. Já chci jenom, fakt jenom limonádu, nic jiného. Jo, to... Ne, já ti jenom říkám, že Monika do mě chtěla něco prostě lejt, akorát nic jiného. Aleši, já to chápu, že se z toho to bej. No ale to, ale... Teď oni se tam budou, tam se čekají na fanoušky, teď se tam pasou ty dobytkové, takže tohle to všechno skončí. To všechno skončí, dostanu už hovno, teďko nějakým způsobem, zatím to neříkej nikomu, ani Monče, zatím to bude mezi náma a až se to, lidi se to dozvědí, až bude pravý čas, teď to nesmíš nikde říkat, tady ty věci, to tam i podepíšeš, že to plně nebudeš, to je mezi náma, tady to video vyjde, už to dávno bude uzavřený a bude to řešený. Řekl jsem mi, nikomu to neříkej, nikomu jsem to neříkal. Jasně, a už ani Monče... Fakt jsem to, ale já... Řekni, že to ty víš, prostě že řekneš... já nikomu nevěřím za prvý. A proč bych někomu měla říkat takovýhle věci asi?
protože ty věci jsou takový osobní. Tady je trafika, já skočím a jestli nebudu nějakou limonádu. Jo. Já jsem tady. Děkuju. Můžeš ještě celá něco říct lidem, já to nechám. Cokoliv, třeba k tomu, co tě napadlo. Jo, teď máš možnost pokud mluvit. No, já můžu, no. Ale lidi, je mi to fakt strašně líto, prostě. To, co se opravdu stalo, i když prostě se cítím jako vina, a i když vím, že za to nemůžu, každý den z toho brečím. Ale dokázala jsem aspoň říct pravdu. Aspoň vidíte, jaký jsou ty lidi zmrdi skurvený. Prostě nevím, co mám blíž k tomu říct, ale Meissnera jsem měla tady. Choval se ke mně líp, jak můj táta. A to jako docela dost znamená. Prostě stalo se to, co se stalo, prostě jsou to skurvený zmrdi. Fakt jsou to skurvený zmrdi. A proto by lidi vždycky měli držet při sobě, a ne proti sobě. A prostě omlouvám se, že jsem dokázala dřív říct pravdu. A proto jsem omlouvala. A prostě jsem neměla odvahu. Nezlobte se. Fakt. A prostě víc nevím, co mám k tomu říct. Já vím, že takhle se čestný Albán se prostě nechová. Jakoby jsem čestná, ale když mi něco položí a zničí mě něco. Já jsem hlavně Meissnera všude viděla. Byla tma a jsem všude Meissnera viděla. A prostě on by se přál, abych řekl pravdu, a já jsem mu prostě řekla. Sorry, spadlo mi tady z ruky, takže to otevře bez pohoda. Ale, úplně v pohodě, ty vole. Vyšlo, takže jste musím... Děkuju moc. Říkám, lidi, to, co jsem řekla, je mi to líto, že jsem to neřekla dřív. Měla jsem strach prostě. A když jsem Albánec, jsem čestná, nebyla jsem teď moc čestná a hrozně mě to mrzí. Prostě, ale tohle je příklad, že by lidi měli držet spolu, ne proti sobě. Na ulici se to nenosí, Ibetko. Kdo si vybere ulici, vybere si svůj život tak, že musí bojovat a jasně, a je odkázán sám na sebe. Ale Meissner se držel s každým, každýho člověka měl rád, prostě, když byl vychcaný, byl tuto, ale byl svůj, prostě. Znám tomu dobře, víš, ty jsi ho znal jo, přes pět let? Jo, já jsem znal víc, takhle, já bych to řekl upřímně, neměl je rád, jo, neměl rád víceméně. Já jsem ti říkal, že mi to spadlo, že se poleješ. Ale to teď není předmětem řešit, jaký byl. Tady umřel člověk. Ať byl, jaký byl. Ať jsi třeba svině člověk, tak přesně nechám umřít, víš jak. O to se jedná. A nebo tě nějakým způsobem ještě nebudu úmyslně topit, jakoby. Topit. Vidíte, že jsem opravdu nealkoholik? Piju limonádu. Monika mě bude ještě volat, jako nevím, co ještě teď po mě bude aktuálně chtít, já teď musím jít at home. Ty mě pak, my se domluvíme, že ty se tam dopravíš, Ibetko? Jo, já se tam dopravím. Jo? Já tě nebudu potravovat, ne, já chci, takhle, aby jsi chtěl lehnout, víš co, po tým nočí. Aleši. No, povídej. Promiňte, no. Kde jíme tam? Vedle mě jedě na ty policajty. No, to takto, na spravedu se jdu a cesta, ne autem. Co mi děláš? Teď jsme tady už zatáčím, nebo já teď nerozumím ti, co říkáš. Moniko, já jsem tady, ty vole, se mě chceš slyšet, ty píčo, jedna Slovenska. Teď jdeme, už tady vysadím na spravedlnosti. Hej, mě to nezajímá. Abo si jdete zašukat, abo tam, ale zamejte. Jo, jedeme se zašukat. Moniko, prosím mě, neotravuj mě píčovinama, kurva, vole. Vole, že si prase balící CFka, ty vole. Vole, bude potravkovat píčovinou, vole. Víte, tohle jsem, vole, obsaná, vole. Musím se tomu smát, prostě. Vidíte to, lidi, jak je Monika, jak je fakt Monika dementní. Mě prostě cefka, mě bude ještě otravovat i takovouhle píčovinou, vole. Tak jenom, vole, mě otravuje od rána do večera non-stop, mi volá prozvání, ale non-stop, Ivetko, non-stop. Ale já jsem ti od nějakrát napsala, no, ne, to... SMSky. Myslím, já nevím, co jí znám,
tak jak má telefon, tak mě prozvání non-stop, volá. Tak ten telefon neměl dávat. Jo, ale já jsem si myslel, že třeba někdy něco důležitýho, ale ono mě bude volat. Jako, že bude někdy normální, jo? Ne, ale něco, že mě bude důležitýho, ale to jsou prostě hovna, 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 hovna a jenom otravovačky. Nicméně jsme tady a tady, já tě doprovodím, tam to všechno vyzjistím, řeknu co já. Já nemám ale zapravovač, ty vole. Máš tady jeden zapravovač? Ne, to vytipávám. Ten nemám, Ibetko, já jsem včera poslední, já teď už nebudu mít jakoby zapalovač. To už jako, já mám trošku nervy v piči, když to řeknu slušně. Teď nemám zapalovač, pojď, ani, jdeme, nemám. Ani srky. Nemám, já si předtím chci jenom zapálit. Já vím, ale že já nemám zapalovač, teď kurva vole, tak to není možný, vole, už. Ne, pojď si někoho vyčit. Já nevím, nekoupím zapalovač teď nikde. Dobrý, prosím tě, klidně. Fakt už mám nerv trošičku, jo. Já vím, že máš nervy. Jsem, vole, nevyspalej, jsem vyřízený a... Ale já to nebudu, vím, ne, asi sama. Jsem nějaký poslední zapalovač. Tam si někomu hodně jednoda připálí tam. Tam si můžu jít zapálit, pojď, jdeme. Tam mě ještě to bude furt prozvánět, vole, non-stop, vole, Monika. Já už to dneska jí neberu. My se pak domluvíme, až tam přijdeš, aby mě prozvonila. Já tam se ujdu, já tam půjdu s tebou ještě dovnitř, pak se s nima domluvím, pokud mě budou potřeba na výstav, že se tam dostavím ještě dneska. Teď ale ne, momentálně, pojď. Jdeme. Co? Já jsem, ano, já jsem řekl ten výstav, jak jsem tam přišel tak dále, jo. Takže já jsem jediná, kdo jste spolit, tady to se mnou nikdo nehnali. Protože ty jsi tam nebyla, a jak by tě sehnali? Víš jak? A pokud to tam nějakým způsobem už jakoby řešili tu výpovědi, tak lidi, vidíte, jsme tady hlavní pečerka. To znamená, že my jdeme a já vám pak přinesu Dallas. Teď samozřejmě tam natáčet nebudu. Dallas i Betka, čau. Majsneros, vidíš to, comments. Jo, Majsneros.